Co děláš, pičo, vole, tak seš kunda. Ale stěrače ti jedou, vole. Stěrače stírají. Ty se idioti, vole. Co? Klaxon. Ser na to, vole. Seš piča, vole. Co je, akce? Usám radši rádio. Usám rádio. Jo. Musíš já nic máčkat, vole, aby se zapnul prvě. Ty co? Pičo. Co děláš, vole? Ti bude projelo. Seš kunda, vole. Jak se nenervuj. Máš tam rádio někde. Pičo, ty seš kokot, vole. Já to nemůžu asi ne, ty pičo. Ty jsi úplně zamrdal, vole, dolů! Pičo, vystup, vole, dělej vystup, kurva! Vystup! Co děláš? Dělej vystup, vole! Jsi stejně jak buzerant, vole. Ty seš piča, vole! Aaaa, kurva! Co je, ekče? Co je, ty pičo? Ty krávo, ty krev. Aha! Ty seš piča. Co je, debile? Co je, pičo? Ty seš bunda, vole! Jak jsme, co a co jsem ti asi udělal, ty kreténe? Už mám třeba, vole, prsty nebyly. Ještě do hajzlu, vole, pak. Prostě tam prsty, vole. Do piču! Ale furt to trojíš. Počkej, vole, se tady kopřivu aspoň ne, třeba. Pičo, jak to vypadá? Máš tam nějakou krev na tom? Ty vole, pojď sem, vole, hajzle, vole! Pojď sem, vole! Já jsem ti nic neudělal, a nebreč. Co je, debile? Vole, zajebanej, vole! Kot. Na to můžu být srát! Ježišmarja, se ti zahojí za chvíli, ne? Počkej, ona bude teď kvůli. Co je akce? Akcíčku, vylez! Akcíčku, vylez! Pojď sem! Kurva! Do piči! Pojď sem! Pojď sem! Buď klidnej! Pojď sem! Uklidni se, já schudu! Nebolí ho tě prsty. Píček, to mě já mám zlomený prsty. Tak jede na pohotovost, ne? Já nevím, počkej, jak to vypadá. Tak jede na, máš tam nechty aspoň na tom. To je co, vole, píča. Vole, pič ty, vole, kurva, to dopadne pičovsky, vole, do piči. A co tam je, ty čuráci tam dělaj? Já nevím, jaký čuráci. Já jsem tam chtěl jet, vole, do hajzlu. Pičo, vole. Zamrdanej svět, vole, skurvenej. Jdi se zabít. Jakže ne, tak nás dovez doma spolu. Ty zabiju, ty pičo! Nás dovez doma spolu. Pojď sem! Pičo, to je krev, nevím. Pojď sem! Buď klidnej, vole. Jdu za tebou, jakže ne? Jdu za tebou. Pojď sem. Jdu za tebou. Vole, netoč mě, vole. Netoč mě, kurva!